Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5. hodinou ranní a půlnocí. Podíváme se společně na to, co nám přinesl další lednový týden. Nejdříve nahlédneme do jezuitského kostela v Klatovech, kde pokračuje jeho rekonstrukce. Zavedeme vás na vernisáž výstavy Vladimíra Levory, zakladatele galerie na Klenové. V rámci prohlídek klatovských středních škol navštívíme obchodní akademii. Z Plánice vyrazilo křižíkovou stezkou na 200 příznivců turistiky. Na závěr zpráv se v krátkosti vydáme na naše silnice. A od středy do neděle pro vás máme příspěvek ze středního odborného učiliště ve Stodě. Jako film týdne pro vás máme komedii Světáci v podání divadla Schody Sušice. Hele, místo týhle tam dej Alojze Jiráska. Poslouchej, Boženu Němcovou. Boženu Němcovou, ano, to je fešanda. To je fešanda. Místo čeho? No místo týhle. No počkej, to je můj nejlepší kus. No ale o takovými nestojíme. Praha se hemiží emancipovanýma intelektuálkama, zanedbávanýma od manželů a my se budeme ponižovat. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu vás pozveme na den otevřených dveří středního odborného učiliště ve Stodě. My jsme si říkali jenom takovým výpočtem, že kdyby byla 100% elektromobilita, takže bychom potřebovali ještě k tomu 6. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Bohuš Josef bude tentokrát hostem v limuzíně. A já bych vás chtěl pozvat na popovídání o Burmě, o mý druhý kapele Divoký proud a taky o připravovaném muzikálu, kde se hrajou písničky Queenů, Bývl Rakiu. Ve filmu z archivu se vydáme do roku 2009 na derniéru taneční skupiny Bon Bon. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.